Pěkný večer. Tak jaký jste dnes měli den? Doufám, že vše proběhlo tak, jak má. Mám pro vás dobrou zprávu. Polovina pracovního týdne už je za námi a další vlastně dobrá zpráva je ta, že právě teď začíná losování hry Šťastných 10 a nadstavová královská hra. Vítejte. Teď už jen všechny míčky důkladně promícháme za přítomnosti státního dozoru a notáře a za okamžik vylosujeme 20 čísel. Je tady první královské, 34. Pokračujeme dál, 44. 41. 71. 32. 78. 17. 27. 7. 56. Tak to byl první řádek, pojďme na druhý. 33. 80. 69. 24. Hned v zápětí další číslo, 58. 65. 67. 1. 28. A poslední volné políčko zaplníme číslem 15. Jak úspěšní budete ve hře Šance milion, to se dozvíte už za okamžik. Ve středu 16. září losujeme tato čísla 574 028. Tak vidíte, netrvalo dlouho a už můžete slavit. Pokud ne, tak to zkoušejte opět zítra. Hezký večer.